Избавить писателя, каждого хуя пошлет в пизду. Он тут ебет каждого и нашего гэнгстра звезду. Избавить писателя, каждого хуя пошлет в пизду. Он тут ебет каждого и нашего гэнгстра звезду. Йоу. Něco mi dává sílu, abych dál psal. Po nocích píšu místo toho, abych tvrdě spal. Dělám to pro sebe a dělám to pro vás. Když vidím, že se kejbete, dělá se mi to s nás. Jako fet pěstuju ovoci každý den. Chci, aby to mělo zvuk, aby byl slyšen. Abych já byl vyslyšen, abych byl jeden z výjimečných men, abych byl jeden proti všem. Nikomu neuškodí trochu nenávisti, aby se mi měl, nemusím používat pěsti. Jdu si svojí cestou, bavím se touhle hrou, beatem kombinace s mojí flow. Nikdo mě nezastaví, dvě věci, které mě opravdu baví. Dělat rap, chuligán, teplický fan, radikál. Chci být rapovej král, chci se dostat dál. Prosadit se po republice, reprezentovat Teplice. Vždycky to jsem na jazyku měl, to jsem vždycky řekl. Nikdy jsem ne o něm měl, posílám check všem svým lidem, co mě doopravdy znaj. Všem, kdo o mě píčoviny neumílaj. A takovýho, jaký se mě rádi maj. Zbavit písatelia, každá chuja pošlet v pizdu. On tu jebět každou.